Strana 36, cvičení 4, přečteme si zadání. V logických řadách doplňte chybějící čísla. Jdeme hledat v řadě 65, 55, 60, 50, 55 nějakou logiku. Musíme ta čísla nějak mezi sebou porovnávat. Takže 65, 55, tak to je jasné, to je minus 10. Tak, bude se to opakovat stále minus 10, 55, minus 10. To by bylo 45, a tak to teda není tady napsáno. Takže porovnám ještě 55, 60, to zase je nahoru. Takže tady se asi možná nějak bude střídat odčítání se sčítáním. To je 55 plus 5 rovná se 60. Tak, 60, 50, a to je zase minus 10. Takže to vypadá, že se nám bude střídat minus 10 plus 5. Je to tak, 50, ano, plus 5 rovná se 55. Takže. Střídá se nám tady minus 10 plus 5, dopočítáme minus 10, 45 plus 5 rovná se 50. Ale teď mě tak napadá, ta řada klidně může ještě pokračovat dál. Zase minus 10 plus 5, jak by to vypadalo? Takže minus 10, 40. Plus 5, 45, a můžete pokračovat ještě dál. Takže my jsme si ukázali první řadu, no, podíváme se, jestli jsme počítali do, dobře, no a vy tu druhou řadu potom zvládnete sami. Tak, je to tak, měli jsme to správně, tady jsme vypočítali i něco navíc, můžete i tu druhou řadu počítat dál. Záleží na vás.